Vítám vás na videa. Je to vlog, že pojedeme na dovolenou. Do Chorvatska. Konečně. A ještě jsem nemocnej, ale se vás nezajímá, že jsem nemocnej. A vlastně, jedeme dovolenou do Chorvatska. Já chodím vůbec do školy, protože mám angínu. No, tak se těším. Pište mi do komentářů, kdo jede tento rok o prázdninách do Chorvatska. Jestli někdo jede, tak to napište do komentářů. A chtěl bych, že ten dubbing u Datla a Matěje byl dobrý, tak se na to podívejte. Když tak dejte like, odběr a Datla začněte sledovat s Matějem. Mají dobrý videa a Jirka Král taky je v Los Angeles. Vole. Jsem už do soboty domů. Sám. Kluci se mě ptali, proč nejsem ve škole, jsem jako já nevím. Ty vole. No nevím. Jo, poradili mi kámoši, točím jakože takhle na šíšku, ne na výšku, že na výšku je to blbý. Musím žrát cibuli, úplně sladko. Počkejte chvilinku, já vám něco ukážu. Počkejte chvilinku, jsem tu zpět. A doporučuji, ty kartičky dostanete v Tesku. Hej, mám snad 24, myslím. Petra Čecha, to neznám, David Lafata, taky neznám, Petr Čech, a zase Petr Čech, taky neznám, toto je Diego Costa, to mám hodněkrát, no prostě jich mám hodně. Já vám to spočítám, kolik jich šválně mám. A pište mi do komentářů, kolik jich máte. Jak jsem říkal, 24 kartiček. Já vám přečtu, že byly ty jména, jo? Michal Kadlec, Gerard Piqué, Petr Čech, Jaroslav Plašil, David Lafata, Václav Procházka, Michal Kadlec, Petr Čech, Tomáš Necit, Petr Čech, Sergio Ramons, Iker Casillas, Pedro, co? Pedro. Ten vzal. Diego Costa, Harry Kane, Diego Costa, Miguel Veloso, John Hurt, James Miller,
Jan Vertonghen, Antoine Griezmann, Mario Götze, Thomas Müller. A známeček mám taky dost. Album mám, aktovku dostanu, takže není co řešit. Tak mi napište do komentu, kolik jich schválně máte. Když se na tohle video podíval Ondra Pavla, tak ho zdravím. Pozdravím mají Ondru. Čus kluci, když se na to dívat. Tak jestli se ti líbilo video, dej když tak like, odběr a já se s tebou loučím a tak nějak čus.